Dobrý den, vítám vás u prvního videa ze série týkající se projektu Aktivní angličtina formou videokonference a ve virtuální realitě. Toto video se bude týkat podmínek pro účast na výuce angličtiny ve virtuálním prostředí. Pokud tyto podmínky splníte, můžete se díky podpoře z Evropského sociálního fondu účastnit kurzů zcela zdarma. Podmínky pro účast zdarma jsou následující. Je vám mezi 16 až 64 lety včetně. Bydlíte v Královéhradeckém kraji nebo tam pracujete. Dokončili jste školní vzdělání některým ze stupňů základní, střední nebo vysoké školy a již v tomto studiu nepokračujete. Vykonáváte nebo vykonávali jste nějakou pracovní činnost, případně jste či byli jste registrováni na úřadu práce. Měla by vám být blízká práce s počítačem. Váš počítač by měl být alespoň průměrně výkonný. Také byste měli mít k dispozici stabilní připojení k internetu, doporučujeme minimálně okolo 3 megabitů za sekundu. Otestovat své připojení můžete například na www.speedtest.net. Bude dobré, když budete mít také svůj headset, tedy sluchátka s mikrofonem. Pokud byste headset neměli, můžeme vám jeden zapůjčit. Pokud splňujete výše uvedené podmínky, neváhejte podat co nejdříve přihlášku na stránkách www.englishlife.cz. Stránky jsou momentálně ve vývoji a budou postupně vylepšovány a rozšiřovány. Děkujeme vám za pozornost a na viděnou u příštího videa, ve kterém ukážeme, jak připravit svůj počítač pro virtuální realitu.